Dobrý den, diváci Extrafit poradny, jsme tady s dalším dílem, tentokrát s Milanem Ovořilem. Milan je v tuhletu chvíli na srazu Extrafit klubu, kde měl svoji přednášku, kde měl svůj seminář o objemový přípravě. Padaly tam nějaký zajímavý dotazy, nebo zaujali tě někteří kluci? Tak v první řadě zdravím všechny, co se tady na to video dívají z Extrafit poradny. Takže když se vrátím k tomu semináři, tak tam padaly otázky, si myslím, přímo ke mně, čím jsem známý, co se zase týkalo sexu a takhle. Takže jako v tom byly takové zajímavé otázky. Myslím, že nejvíc otázek měl Petr Owen. A jakože jinak, jako tam padaly jako rozumné otázky, jako fakt, že ty kluci měli zájem se něco dozvědět, takže jako co se týče jídla, suplementace, tréninku, takže jako všechno, co by měli potřeba vědět, tak se myslím snad dozvěděli. No. Ty jsi zmínil Petra Owena, vlastně tady ta poradna vyjde v době, kdy bude probíhat Olympia Amatér. Co si myslíš na něm? Někdo říká, že je moc velký na fyzik, on tam bude startovat, ale mně osobně se tenhle ten typ fyzika líbí. Tak jako osobně, když jsem tam viděl v tom tričku, tak na mě působil jako takovým jako normální prostě kluk, takový na mě působil dokonce i malý, jsem si říkal, a pak jak zhodil to tričko, tak naraz prostě to, jak si vyrostlo ty svaly před očima, ale jako on má prostě hrozně pěkně líbivou postavu, je tvrdý, pěkně hluboké břicho, prostě jako to se jen tak nevidí, přijde mi, že je hrozně pěkně poskládaný, že je to takový ten prototyp toho fyzika, jak by to mělo vypadat, ale akorát si myslím, že na české poměry, jako pro české soutěže je moc obrovský, takže spíš ty mezinárodní, což si myslím, že ta Olympie nebo Arnold Classic nebo takhle bude asi akorát. A ještě poslední věc, než se vrhneme na ty dotazy. Zaujalo mě to tvoje jídlo, co to máš? Nějaký, hlavně ty placičky tady. Co to je? Jo. To je tady tohle. To mám ovesné vločky s burizonama a zamíchaný protein v tom a jeden vaječný bílek nebo dva podle toho, kolik si toho dělám. A baštím to teď vždycky po tréninku, až si dám dextrozu s proteinem a takhle, tak vždycky půl hoďky, hoďku potom jím tady tohle. A je to chutné, takové vláčné, není to suché, dobré na cesty třeba nebo tak, takže takhle doplňuji teď ještě sacharidy navíc, že mi to chutná. Tak já až položím otázku, tak ti ochutnám trošku. Takže jdeme na to. Korte a vlny. Dobrý den, můžu jet trénink korte v sacharidových vlnách? Osobně mi nevadí únava, jen se bojím, abych svaly nepálil, avšak když ve vlnách dáte minimum kalorií a do toho pošlete ještě korte plus kardio, bude to ohromně neefektivní. Bude to ohromně, pardon, ohromně efektivní, ne? Ale jak říkám, bojím se o svalovou hmotu. Bílkoviny držím na 3 gramech na kilováhy a do toho ještě BCAA. Tak jako já osobně s kortem moc zkušenosti nemám, protože jako zkoušel jsem ho, ale nikdy jsem nezkoušel na něm jet nějakou přípravu nebo něco. A co se týče sacharidových vln, tak si myslím, že je to takový extrémně těžký trénink, jakože na který je potřeba hodně regenerace, odpočinku a samozřejmě jídla. Asi nebude moc ideální, že pokud nebude ten kalorický příjem akorát v tomu tréninku, tak si myslím, že to pak půjde z těch svalů. A co se týče těch bílkovin, tak mě to přijde zbytečně moc, 3 gramy na kilo. Jinak v dietě teda dobrý, v objemu nic moc. Jo. A mohlo by to být do diety? No, tak pokud si to, tak jako není v tom žádný tuk, že? Je to prostě jenom víceméně bílkovina a sacharid, takže když prostě člověk si to odečte prostě z toho sacharidového příjmu, tady vlastně to 3 placky, co mám, plus ještě co mám další 2 jsem měl tady v tom, tak je vlastně nějakých 150 gramů sacharidů, takže jako je toho docela dost na to, že to nemá až tolik sacharidů. Jo, takže je tady zase nějaký další typ. Nějakých 30-40 gramů. Jo. Nejvhodnější kreatin. Jaký bych si měl vybrat kreatin, když chci nabrat co nejvíce svalové hmoty a síly? Tak já jsem zastánce klasického monohydrátu, vůbec si kreapiur nebo obyčejný kreatin, prostě ten monohydrát, tak jeden z tady těch dvou, třeba takový ten krealkalin a tady různé ty formy mi nepřijdou až tak jako efektivní, jak ten klasický monohydrát. A hnedka v zápětí přišel dotaz taky na kreatin. Jaký kreatin je vhodný při dietě? Zase monohydrát, kreapiur. Někdo řeší tu retenci vody, že jo, a podobné věci, ale no, vyjádří se k tomu sám.
Tak ono, ta retence vody je jenom ve svalové buňce, že? Ne v podkoží. Když to jde do podkoží, tak je to nejspíš, že špatně jí, prostě, že to bude sádlo nebo něco. Nebo ho dává třeba extrémně moc, a to tělo už je třeba tím tak přervané, že prostě je zatoxikované a natáhne víc vody do podkoží, ale jako jinak prostě to tahá do svalové buňky, což je správně, to se od toho čeká. A jako já ho používám normálně v dietě. Fajn. Pro cvičení partie dvakrát týdně. Dobrý den, rád bych se zeptal na něco, co se na netu neustále řeší. Tedy, je cvičení po každé partii jednou týdně dostačující, nebo se ve vrcholové kultury sice více využívá systém pro cvičení každé partie dvakrát týdně. Například v objemu čtyřikrát týdně, no tady už jsou nějaké rozpisy, ale myslím si, že ten základ té otázky je jasný. Jednou nebo dvakrát týdně partii. Tak já si myslím, že každopádně tohle je individuální přístup, že si to každý musí vyzkoušet, jestli mu stačí jednou nebo dvakrát, ale když to řeknu tak, tak já osobně to dělám, že partie, které mi nezaostávají, cvičím jedenkrát týdně a slabiny dvakrát, ale tím, že jedu lehko těžkým tréninkem víceméně, aby to stíhalo se regenerovat. Tak fajn. Šance na úspěch. Dobrý den, chtěl bych se zeptat na váš názor ohledně soutěžní kulturistiky. Chci se zeptat, myslíte si, že mám šanci se někdy dostat na soutěž a třeba se někde i slušně umístit? Mám pomalý metabolismus a když jsem byl tlustý, nyní je mi 16 let, vážím 95 kg, měřím 193 cm, cvičím 2 roky, údajně bych měl mít podle váhy 15% tuku, to samozřejmě chci snížit. A myslíte si, že bych mohl zařadit kreatin? Ale to je asi jedno, to je vedlejší okraj, ten už jsme mluvili. Já jsem tu otázku vybral pro tebe, protože vlastně traduje se, nebo tak jako říká se, že ty nejseš úplně geneticky stavěný, optimálně geneticky stavěný kulturista, přesto máš za sebou vynikající výsledky a v tu chvíli se zařadil do té špičky česky. Tak já teda jsem spíš typu ektomorfa než endomorfa, ale jako každopádně jde takhle soutěžit, proč by nešlo, prostě akorát to bude taková horší dieta, pro mě třeba nepředstavitelná dieta, ale pro něj to třeba nebude až tak hrozné, jestli má třeba příjem nevím, 300 gramů sacharidu a tlouste pod nich, tak by musel mít třeba jenom 100, jo, víceméně celou dietu, ale šlo by to, znám spoustu lidí, kteří byli tlustí, a musí zhazovat na závody víc a prostě ta dieta je taková přísnější, ale jde to. Jo, takže si myslím, že v tomhle problém není. Akorát teda na tu výšku 193 cm nebo kolik to bylo, si myslím, že bude potřeba hodně, ale hodně hmoty jako nabalit, aby to jako nějak vypadalo, ale jako nic není nemožné. No, jako myslím, že jsem sám ukázal, že s mým extra širokým pasem a nepříznivou genetikou se prostě dá někam jako dostat. Když prostě člověk fakt maká, něčem se vzdělává, zjišťuje o tom co nejvíc a dělá to správně, tak se prostě dá vždycky někam posunout. Hydro 90. Dobrý den, doporučuje se Hydro 90 v objemové fázi i hned po tréninku. Díky za odpověď. Já myslím, že jo, proč ne? Jako já myslím, že tomu nebude problém jak v dietě, tak v objemu. Prostě pokud někdo nedává sacharidy po tréninku hnedka a dává první protein a pak až sacharidy, tak klidně, jako ono je to, si myslím, asi nejlepší volba dát 90 před natrávenou prostě po tréninku nebo 80, prostě každopádně každé hydro je prostě super dát po tréninku hned. Proto je to vlastně udělané, aby to bylo co nejrychleji, třeba ne. Tak poslední otázku jsem si vybral vlastně speciálně na tebe, protože to je objem bicepsu a tricepsu. Ty jsi s těma rukama hodně cuknul, takže potřeba bych zvětšit objem ramenou bicepsu a tricepsu. Celkově posiluju ruce maximálně dvakrát do týdne. Biceps trochu objem nabírá, ale ramena a triceps trochu kolísají. Potřeba bych poradit, jaký cviky nejlépe zabírají. Převážně ruce, jedu v super sériích. Tak co se osvědčilo tobě? Právě. Já jsem ramena začal dělat tak, že je cvičím samotný ty ramena a cvičím na ně jenom tři cviky většinou, což je prostě klasika, nějaký tlak, jakože s jednoručkama co nejhloubější rozsah, žádné poloviční rozsahy, správná technika, těžší váhy, potom nějaké upažování a zapažování. To mi prostě stačí, když jsem toho dával víc, tak jsem to spíš spálil, takže možná je problém v tom, že to cvičí hodně, že to spíš upálí, pokud mu to moc neroste. A vlastně stejný princip jsem použil i na ruce, protože když jsem cvičil biceps třeba samotný, když jsem měl tři cviky po sobě na něj, tak jsem ho vždycky upálil, než aby rostl, takže to cvičím s tím stylem, že ruce cvičím spolu a s ničím jiným a cvičím je dvakrát týdně a jedu
vždycky jakože 2-3 cviky na biceps, 2-3 cviky na triceps, ale střídám to, že jedu první biceps, pak jedu triceps, pak biceps, pak triceps, jo, že jedu jeden cvik, až dojedu ten jeden cvik, dám příklad třeba zdvihy s velkou činkou na biceps, udělám 4 série třeba po 8 opakováních a potom jdu na triceps třeba na kliky na bradlech a zase udělám 4 série třeba po 8 opakováních a pak se zase vrátím k bicepsu, že ten biceps stíhá jakoby odpočinout, není tak přervaný, je to malý sval přece jenom a nepotřebuje se tam toho tolik, takže prostě se pohybuju celkově do nějakých 10 sérií a to stejné u toho tricepsu a takhle mi to prostě začalo růst, že jsem to takhle točil a střídal. Žádné super série, spíš to nechat víc odpočívat a zaměřit se víc na ty těžší váhy, samozřejmě správnou technikou. Tak jo, takže to je všechno pro tentokrát. Koukám, že jsi nechal narůst plno vous. Máš tam v představě nějaký sběrný tábor, takže to máš, aby si zapadl do davu. Ne, tak mě to hrozně rychle roste, takže když se 3-4 dny neoholím, tak to vypadá takhle a nechtělo se mi ještě holit, takže to budu holit asi dneska večer, protože už mi doma za to žena nadává, že vypadám jak špinavec, jak ten uprchlík, takže se musím už dneska oholit. Dobře. Takže jo, takže na uprchlickou notu se rozloučíme s Milanem Obořilem a pokud to sledujete v pátek, jakože určitě ano, takže zítra se přijďte podívat na IELTS a zafandit našim borcům, to znamená Tomášovi Kašporovi a přijďte se podívat na Milana Obořila a Vojtu a na všechny na Extrefit stánek. Mějte se. Čaute, dojděte se podívat, těšíme se na vás na stánku.